Šišerko Moli. A dnes už tady máme víkend. Víkend, to znamená palačinky. Palačinky, jupi. Ups. Palačinky, palačinky, palačinky. Kde pak všichni jsou? Jdeme se podívat. Juhu! Skočíme na tátu a na mámu a zakřičíme palačinky, palačinky. Ne, to radši ne. Radši uděláme veliké překvapení. Aha, paráda. To bude ohromné překvapení, že víme, jak udělat palačinky. A jak ty palačinky uděláme, příšerko Molly? No, na pánvi. A taky potřebujeme činky. Jasně. Palačinky. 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 Potřebujeme misku a taky nějaká vejce. Vejce, vejce, proti nejsem. Podívej, jsou tu ještě tři. Dávej pozor, Edisone, ty potřebujeme do těsta. Hele, Molly, chceš vidět, jak umím žonglovat? Juhu! A teď potřebujeme... sypání! Ano! Ještě víc sypání. Jupi! Mouku. Na palačinky potřebujeme mouku. Ale napřed ji musíme prosít. Prosít? Co znamená prosít? Tohle. Jú. Teď já. To byla legrace. A co dál? Mléko a míchat. Už to je? To je nejlepší palačinkové těsto všech dob, Edisone. Pojď, budeme ho pít brčkem. Mami, podívej, udělali jsme těsto na palačinky. Budou k snídani. Se sypáním. No výborně, Molly. Tatínku, jdeš právě včas. Jedu. A na co? Palačinky, palačinky, palačinky. Opatrně, zlato. Neboj se, Edno. Molly dobře ví, co dělá. Dej mi palačinky každý den, nechci je mít jednou za týden. Dej mi palačinky každý den, uvidíš, že žádná